Ahoj děti! Dnešní hodinu si budeme opět procvičovat jednoduchý rytmus. Aby to byla větší zábava, zase si k tomu zaspíváme písničku, která se jmenuje Pekla v dolky. A pokud máte doma toto náčiní, jako mám já, klidně si ho můžete najít. Aby to byla větší legrace, pa pa! Připravte se. Tan, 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 půlka. Tan, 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 půlka. Celá nota. Tan, půlka. Tan, tan, půlka.